No tak Bobe, co to je tady? Jazyček. Jazyček jadranský. Bobe, to je strašná vzácnost. Já doufám, že jsme první, kdo ho tady viděli, kromě místních. Nikdo ho neviděl. Nikdo ho neviděl, takže to je úplně jako totální exkluzivita. Jazyček jadranský, který se v Českém středohoří objevil 1874. Tak tady roste na nespecifikovaném místě. Kde si v místních končinách. Je to úplně neuvěřitelný. Už teda má, už vypadá, že se vysemení brzy. Co to je? Už odkvítá. Co to je? Tati? No co to je, Bobe? Řekni mi. Jazyček. Jazyček, ano. A ten vyplázne. No to má tady to jsou ty jazyčky, které se koukají takhle na nás. A je to, bych řekl, úplně asi typická orchidejová tady tohleto poloha. A to si nesmíš. Co to je? Jižní svah, že jo? Jižní svah na nějakých takových křídách, ne? Tady budou nějaký takový bílá hlína, tady bude nějaká vápenatá půda, není? Opuka. Tak na opukových půdách, tak to je lokalita na orchideje jak vyšitá. Je to úplně neuvěřitelný a famózní. Takže takhle jsou tady ještě, by měl mít někde mladíky.